představit tradice, řemesla, která už možná úplně nejsou známá, nebo se jimi zabývá opravdu jen hrstka lidí, třeba jako v Lanžhotě. To bylo cílem akce Muzeum a tradice, kterou připravili v tomto jihomoravském městě. A spojili to také s jarmarkem. Mám obrovskou radost, že se podařilo po těch letech, kdy to nebylo možné kvůli těm všem omezením, takže se podařila akce, kterou jsme měli naplánovanou už delší dobu, a je to jarmark spojený s akcí Muzeum a tradice, kde se představují různá řemesla, různé dovednosti, které jsou spojeny s těmi tradičními řemesly a dovednostmi, jako třeba vaření, vyšívání a různé takové záležitosti, které jsou spojeny právě s tou historií. Takže proto jsme taky v muzeu. Akci připravilo vedení ve spolupráci s kulturní komisí tak, aby si každý našel to své a zároveň se seznámil s tím nejzajímavějším, co nám naši předkové zanechali. Návštěvníci mohou vidět vlastně přímo vyšívačky, malérečky, které vyšívají jednotlivé součásti kroju. Potom je tady společnost Folklore Steel, která se zabývá šitím a vyšíváním a malováním o takovém modernějším stylu oblečení pro volnočasovou aktivitu, pro do práce módu a tak dále. Dokonce nechyběl ani workshop pro děti, které si mohly vyzkoušet malovat své vlastní folklorní vzory. Na akci zavítala také známá herečka Markéta Hrubešová, která si připravila dva vstupy a připravila předkrm a hlavní chod, které mohli návštěvníci ochutnat. Do Lanžhota jsem přijela na pozvání pana starosty a paní místostarostky a jsem strašně ráda, přivezla jsem, doufám, dobrou náladu, ale tu tady máte všichni, protože se tady krásně bydlí a popí a žije. A přivezla jsem spoustu jídla. Mám tady dva vstupy vařící a vždycky budu dělat předkrm a hlavní jídlo. A jako předkrm budu dělat, nebo jsem dělala chřestový tatarák a pak byla kachna s hráškovým pyré a nakládanou cibulí domácí. A v druhém vlastně sledu jsem dělala topinku s houbovou směsí a slaninkou. A pak byla panenka a bylo tam květákové pyré a chřest. No, vaření před lidma je báječná záležitost, je to velký adrenalin, protože samozřejmě člověk nikdy neví, co se může stát, ať už počasí, mikrofon a nebo vůbec nějaké okolnosti, ale hrozně mě to baví a já hrozně ráda jím, hrozně ráda vařím a hrozně ráda hostím lidi, takže vždycky je to fajn a tady Lanžhoťáci mě přijali s otevřenou náručí a myslím, že všem chutnalo, zatím jako nikdo neříkal, že mu nechutná. A nechyběla ani módní přehlídka již zmíněné společnosti Folklore Steel. Jsme také rádi, že se nám podařilo přemluvit žáky 9. třídy i paní učitelku a paní ředitelku k tomu, aby jejich výrobky a oblečení předvedly na krátké módní přehlídce. A co všechno nabízel jarmark? Toto je akce, hlavní akce je to Muzeum a tradice, ale doplňuje její májový jarmark na náměstí, kde kromě opět gastrostánků a různých lidových řemesel probíhá také košt, vinný košt místních vinařů, který se poté k cymbálové muzice v podvečer přesune sem do muzea a bude pokračovat. Já už jenom na závěr dodám, že jsem rád, že se to mohlo uskutečnit a chtěl bych moc poděkovat všem, kdo se zasloužili o to, že ta akce dopadla tak, jak dopadla, to znamená perfektně připravená, naši pracovníci, děvčata z kulturní komise a všichni, kdo připravili své výrobky a kdo se zapojili do toho jarmarku. No a v poslední řadě samozřejmě všem návštěvníkům doufám, že byli spokojeni a že si to užili úplně stejně tak jako my.